Tak ahoj, jsme zpět. A já už jsem tady teďka s Vítkem Rozsývalem. Čau. No, teďka nás bude čekat další přednáška o vlastně props control, chytré UI komponenty v nete. Můžeš k tomu dát nejdřív takový krátký shrnutí na začátek, o co vlastně půjde? Jasně, jedná se o představení naší knihovny, která obsahuje jednoduchou abstraktní komponentu pro Nete framework, a ta komponenta vlastně pomáhá v stavění UI Nete aplikací vlastně z nějakých základních malých stavebních prvků, kde každý má nějaký schéma dat, který konzumuje, nějakým stylem je renderuje a jsou k tomu doplněny i třeba další helpery, které jsou prostě při práci na webových aplikacích dost potřeba, protože řeší takový jako běžný use case, jako například formátování CSS-kových class names pro ty komponenty a podobně. Dobře. Říkáš naše komponenty. Koukám, že pracuješ ve Wavevisionu. Ano, co tam děláte? Primárně vyvíjíme systém Flowgate. Jedná se o systém určený především pro produkční tiskárny. Je to vlastně úplně zjednodušeně řečeno systém, který na jedné straně funguje jako e-shop pro koncového zákazníka a na straně druhý jako vlastně řídící systém vlastně celého tiskového procesu nějaký zakázky, ať už to je plakát, billboard, nějaký vlastní kalendář s vlastníma fotkama a podobně. Mm-hmm. A koukám, že těch knihoven máte na GitHubu taky kupu. Kromě jo. Tady téhle, co teďka budeš představovat. Takže jo. Určitě koukněte na GitHub. Wavevision. Určitě budeme rádi, když se kouknou lidi a dají nějaký feedback. Super. Dobře, tak já už to nebudu dále natahovat. Okay. Jenom upozorním diváky, prosím, posílejte otázky i v průběhu přednášky na sli.do/posobota. Je tam možný i hlasovat. Ty otázky, které budou mít nejvíc palců, tak budou samozřejmě první. Tak jo, a já předávám slovo. Okay, díky. Tak ještě jednou ahoj, všichni vás zdravím. Já bych tu dneska rád předvedl naší knihovnu Wavevision Props Control. My jsme vlastně tuhletu knihovnu tak nějak trošku naťukli už při našem live streamu na posobotě na jaře, tuším, že to byla březnová. Nějakým stylem jsme tam představovali víc těch komponent a jasně, pardon. Tak, dobrý, takhle. OK, díky moc. A v týhletý přednášce se teďka trochu víc pověnuju týhletý jedný konkrétní knihovně, která vlastně má za úkol pomoct vývojářům při stavbě UI komponent v Nete aplikacích. Ať už děláte malý weby nebo nějaký větší aplikace, tak určitě dřív nebo později narazíte na situace, kdy vlastně potřebujete vaše UI nějakým stylem rozumně strukturovat, pokud možno, aby se vám v templatech neobjevovaly žádné jako duplicity a abyste měli nějaký snadno reusable bloky kódu, ze kterých to UI stavíte. No a přesně s tímhletím vám to ta props control může pomoct. Vlastně díky ní budete schopni implementovat ten komponentový přístup ke stavění UI s nějakou přidanou hodnotou, kterou vám ta komponenta nabízí. Je to v základu jako fakt velice jednoduše použitelná komponenta, nějaký hlavní featurey, je tam vlastně implementovaná nějaká základní featurka, která vám pomůže automaticky nastavit templateu, která se má renderovat k té komponentě, to se děje na základě toho vlastně, kde ta komponenta bydlí, tak vlastně ta komponenta potom, když ji renderujete, tak si defaultně sáhne do složky templates a na templateu default.lat a je jedno, v kterém namespaceu bydlí. Prostě si tu templateu najde a vy vlastně potom nemusíte už dělat takovou tu manuální práci, kdy voláte v render metodě dist, template, set file, render a podobně. Co je asi jako by ta nejzásadnější feature, tak to je právě práce s tím, čemu říkáme props, tady nějaký properties, který definují vlastně nějaký data input do té komponenty. A tady ta props control vlastně
přináší helpery pro definici schématu těch vašich props, to znamená těch dat, který má ta komponenta konzumovat pomocí nete schéma, což je fajn, fajn projekt, fajn vychytávka, kterou jsme na tohleto použili, která vám vlastně umožňuje definovat nějaký datové struktury a potom je validovat. Dále tam máme, jak jsem na začátku řekl, nějaký i helpery, které jsou užitečné při takový té běžné práci na webových aplikacích. Máte nějakou komponentu, třeba nějaký tlačítko, typicky k němu potřebujete sformátovat nějaký CSS-kový class name, který vlastně bude sestavený z nějaký base classy a k tomu potom i třeba z nějakých modifierů, který se vygenerují na základě toho, jaký data zrovna tomu buttonu přišly. Máme tam i helper pro jednoduché nastavování inline style atributů. Máme tam implementovanou before render metodu, kterou nejspíš znáte z presenterů. A zároveň je to obohacený i o možnost doplňování vlastně callbacků z nějaký nadřazený komponenty nebo z nějakého nadřazeného presenteru. To znamená, ta before render metoda má nějakou svou implementaci uvnitř té komponenty a vy k tomu můžete ještě i někde z vrchu na základě třeba nějakého stavu ve vaší aplikaci přidávat ještě nějaký callback, co se má stát v té komponentě, která je ovlivněná právě tím nadřazeným nějakým parentem ve chvíli, kdy se rendruje. A další dvě užitečné věci, které tam máme, tak je implementování renderování do stringu a renderování do netutils HTML objektu. Jedna z věcí, na kterou teďka koukáme i v rámci té Props Control knihovny, která už konečně taky začala nějakým stylem vznikat a která bude už brzo venku, tak to je nová dokumentace. Na absenci té dokumentace si samozřejmě několik diváků toho jarního streamu stěžovalo, takže snažil jsem se na tom zapracovat, aby už jsme tam měli i nějaký konkrétní příklady, protože do téhle doby vlastně jediná možnost, jak zjistit, jak s tou Props Control pracovat, byly testy v tom repozitáři, což není samozřejmě úplně příjemný. Klasicky se tato knihovna instaluje přes Composer, to asi většina z vás zná, nemá smysl to nějak asi více rozebírat. Nicméně řekneme si tady něco k těm základním konceptům ohledně props a ohledně toho asi nejčastěji používaného helperu na formátování těch CSS-kových class names a pak si samozřejmě ukážeme konkrétní implementaci té komponenty. Já tady mám v té dokumentaci uvedený vlastně takový jako takové přirovnání vlastně pro ty, kteří třeba dělají i na frontendu, vyvíjí frontendové aplikace, tak asi někteří budete znát React.js a jeho vlastně nějaký základní koncept toho, co jsou to props. Jsou to teda nějaký vlastně nezbytně nutný datový inputy pro tu komponentu, aby vlastně ta komponenta mohla pracovat a renderovat nějaký output. No a vlastně tenhle ten koncept, který takhle na frontendu, třeba v tom Reactu, funguje docela dobře, tak s jeho výhodama vlastně přichází ta Props Control. Jedna vlastně základní výhoda je určitě dobrá čitelnost a udržitelnost těch komponent, protože ve chvíli, kdy vy máte vlastně nějakou komponentu a k ní máte nějakou definici těch props, to znamená nějaký schéma, se kterým ona pracuje, se kterým vlastně, podle kterého ona vlastně ví, jaký data jí přijdou a jaký data může teda renderovat, tak vy vlastně v tu chvíli máte krásně oddělenou tu komponentu jako takovou a vlastně tu definici, to schéma těch dat a vlastně nemáte tím jakoby zabordelenou přímo tu komponentu, kde vlastně v tom případě, že potřebujete něco renderovat, tak zpravidla se to prostě posílá v různých parametrech přes render metodu nebo přes nějaký setry do nějakých jako class members a ty tam jsou ve výsledku většinou úplně k ničemu a dělají jenom vlastně to, že do nich něco nasetujete, vyrenderujete to v templatě, ale jinak vlastně pro vás žádnou další hodnotu v té komponentě nemají a ta komponenta pak zbytečně bobtná věcma, který vlastně vůbec jako nepotřebuje. Další věc je určitě dobrá imutabilita těch props, to znamená, jakmile vy něco do té komponenty pošlete, ona vám ty props zvaliduje a namapuje vám je do templatey, tak vy už nemáte možnost si vlastně ty props nějakým stylem rozbít, nějak to tam jako ustřelit, předefinovat některý z těch dat. Máte prostě zajištěný, že tohle se vám stát nemůže a ta komponenta vám to nedovolí.
Je tam pak už zmíněná ta validace, to znamená ve chvíli, kdy vy něco do té komponenty posíláte, tak to nete schéma, vám to oproti té vaší definici těch props zvaliduje, to znamená vlastně už když dochází k nějakému tomu renderování, což je tady nějaký output těch dat, co do té komponenty přijdou, tak vy vlastně v tu chvíli zjistíte, že je něco špatně. Například, že máte nějakou prop, která má obdržet string a místo toho jí přišel třeba integer, nebo že třeba nějakou prop máte označenou jako povinnou, že bez ní prostě ta komponenta nemá smysl, aby se renderovala. A vy zjistíte, že prostě v jednom místě vaší aplikace ta prop nepřišla, chybí tam a vy se to vlastně krásně dozvíte, vidíte potom v traci, i kde to vzniklo a můžete vlastně ten kousek té aplikace, kde vy konkrétně tu komponentu používáte, tak opravit. V neposlední řadě samozřejmě je tam výhoda nějakého zapouzdření, souvisí to právě už s tím jak jsem říkal, nebo jak jsem nadhodil, kdy vlastně vy něco do té komponenty posíláte a posíláte to skrz různé parametry nebo prostě class membry. A vlastně takhle vy máte k dispozici komponentu, která v té svojí render metodě přijme jeden jediný objekt, který v sobě má nadefinovaný to, co vy zrovna do té komponenty chcete poslat. Zároveň, když proběhne ta validace a vlastně vy si potom nějakým stylem saháte na ta data v templatě, tak už tam jsou znova zapouzdřené do nějakého objektu, ve kterém jsou zvalidované ty props, ve kterém jsou už ty, které tam mají být v tom správném datovém typu a vy si z toho můžete prostě vybírat ty, které zrovna v nějakým konkrétním kousku té komponenty potřebujete. Co se týče té práce s těmi props, tak tady bude asi nejlepší, když si rovnou ukážeme example přímo v kódu. Takže já se tady jenom přepnu tady ten úplně jednoduchý základní example. Takže řekněme, že máme nějakou button komponentu v naší jednoduché nete aplikaci. Ta button komponenta, v podstatě každá ta props komponenta se bude sestávat z nějakých tří základních fileů, které spolu vlastně tak jako koexistují. Jednak je to nějaká definice těch props. Je to v podstatě úplně jednoduchá třída, ve které si podědíte naší třídu Wavision Props Control Props. V této třídě vy potom musíte implementovat metodu define, která vlastně vrací pole těch vašich props pro nete schéma. Takový jako doporučovaný a námi ověřený postup je ten, že vy si vlastně v té třídě vydefinujete jednoduše konstanty, které vlastně jako v sobě nesou názvy těch jednotlivých props, se kterými potom budete pracovat. No a tyhle ty konstanty potom použijete jako klíče pro ty props v té definici toho schématu a potom pomocí nete schéma už jenom definujete, jaký datový typ má ta, která prop být, jestli je required, jestli je nullable, jestli má třeba i nějakou defaultní hodnotu. To tady úplně rozebírat nebudu, tam bych určitě doporučil konzultovat to s dokumentací pro nete schéma, protože tam je to celkem dobře vysvětlené. Máme tady vlastně svoji definici těch props a k tomu se potom pojí ta samotná kontrola, která s těmi props bude pracovat a bude renderovat. Takže my tady máme nějakou control classu, tady ještě na začátku asi pro ty z vás, co neví, tak já tady mám jenom ještě jako takový helper pro zjednodušení nainstalovanou naši další knihovnu DI Service Annotation. To tady teď jenom rozebírat nebudu, nicméně tohleto pro ty z vás, kdo to neznají, tohle není nic jakoby nezbytně nutného pro funkcionalitu té props kontroly. Já jsem si teda podědil ve své kontrole tu abstraktní třídu props control a v podstatě, co já musím udělat, abych s ní mohl začít pracovat, tak musím opět implementovat jednu povinnou metodu, a to je tato, getPropsClass, ve které já jenom prostě vrátím class name té třídy s tou definicí mých props. A vlastně už v tuhletu chvíli já můžu tu komponentu začít používat za předpokladu, že ještě doplním třetí důležitý file, a to je templatea, která už nějakým stylem potom s těmi props pracuje. Pro použití v templatech a vlastně proto, abyste měli i hezky otypované v tom latéčku
co ta templatea v sobě nese, tak můžete použít v základu tady makro template type a z toho repozitáře props control je v dispozici klása props control template, která definuje vlastně tyhle ty základní proměnné, které vy máte potom v té templatě ve chvíli, kdy tu komponentu renderujete k dispozici. Samozřejmě dvě asi základní, které vás budou zajímat nejvíc, tak to je proměnná props, což je vlastně, jak můžete vidět v té definici, nějaký objekt valid props. Je to ten immutable objekt s těmi hodnotami těch props, které už vlastně proběhly tou validací. A z tohoto objektu my už si potom můžeme brát ty jednotlivé hodnoty a můžeme s nimi nějak pracovat. Takový základní postup, jak vlastně získat nějakou hodnotu z toho props objektu, je klasický property access, to znamená, já si prostě nad tím objektem sáhnu na property v názvu té mé prop. Pro ty z vás, kteří chcete v tuhletu chvíli využít vlastně ty konstanty, které jste si v těch button props nebo jakýchkoliv jiných props definovali, abyste předešli třeba nějakému typu, jo, v tom názvu té proměnné, nebo abyste měli zajištěné i to, že ve chvíli, kdy tady v té definici těch props se rozhodnete název té proměnné zrefaktorovat a změnit, tak se vám to propíše všude, tak vlastně vám ta props control do té templatey namapuje i ten váš objekt s tou definicí těch props. A namapuje vám ho pod proměnou definition a tam vy vlastně si můžete takhle hezky sahat na ty jednotlivé konstanty s tím, že vám to vlastně takhle v IDEčku, pokud používáte PHP Storm v tomto případě, jako mám já, a máte plugin pro latéčko, tak vám to bude krásně našeptávat ty jednotlivé prop a ty konstanty. A ve chvíli vlastně, kdy já například tady to label, prostě se rozhodnu změnit, že to bude například místo labelu text, tak se mi to prostě krásně změní i v té templatě a já vůbec potom nemusím řešit tyhle ty změny, respektive ty chyby, které s tím nastanou. To znamená, že si třeba sahám někde na nějakou undefined property a podobně. Když bych měl ukázat, jak potom vlastně ta komponenta je použitá, já jsem si tady zaregistroval pomocí té naší anotace. To vlastně udělá to, že mi vytvoří to, co všichni znáte, factory interface na vytváření instancí těch komponent a vytvoří mě k tomu ještě traitů, pomocí které já vlastně si to můžu jednoduše usenout ve svém presenteru nebo v nějaké jiné komponentě. Nicméně, pokud jste zvyklí na takový ten standardní postup, že jenom pak v presenteru vytvoříte instanci té kontroly nebo máte prostě jenom tu faktorku, která vám je vytváří, tak to je samozřejmě na vás. A nicméně já to mám takhle pomocí těch trait. Tady mám vlastně nějakou svůj trait to button komponent, tam je jenom vlastně na tom presenteru vytvoří všechny metody, které já potřebuju pro získání té svojí button komponenty. A ve chvíli, kdy já ji chci renderovat, tak já si třeba tady v tom svém homepage presenteru pošlu do templatey vlastně ten objekt těch props, ve kterém já vrepnu ty data, které potom proběhnou tou validací. Já tady opět můžu krásně využít výhodu toho, že mám všechno definované v těch konstantách, takže vlastně nemusím se obávat toho, že někde udělám něco špatně, nebo prostě budu tady ve stringzích vypisovat názvy těch jednotlivých proměnných a pak, když proběhne nějaký refactoring, tak to budu muset všude dohledávat a opravovat. Já se tady vlastně takhle v tom presenteru krásně použiju ty konstanty, nasetuju si tam ty data, která tam mají být, pošlu si to do templatey, už vlastně vrepnuté v tom props objektu. No a potom v templatě toho presenteru už si úplně jednoduše zavolám tady control button a pošlu mu jako do jeho render metody jako jeden jediný parametr ten můj props objekt button. Tam potom právě při tom renderování proběhne ta validace, proběhne namapování všeho, co já potřebuji do templatey a pak vlastně můžu vidět už nějaký jako jednoduchý výsledek. Pardon, tak teď jsem si to tady hezky rozbil. Jasně. Tak. Nevadí, tady se to teďka. To rozbil, tak se omlouvám. Ale koukneme se na ten náš button. Nekoukneme. Dobře.
Tak. Dobře, nebudeme se tady teďka tím a tím zdržovat. Já se tady otevřu teda jiný projekt, kde vám to můžu ukázat trošku víc v praxi. Tak. Otevřeme si... Tak, tady máme třeba taky nějakou button komponentu a tady vidíme spoustu míst, kde se používá už v nějaké konkrétní variantě. Tak, já se teda omlouvám za tuhletu chybu, to jsem nečekal trošku, nicméně řeknu ještě teda v těch posledních 10 minutách něco k tomu CSS class name helperu. Jak už jsem říkal, dost často je prostě potřeba, že vy potřebujete k té komponentě mít samozřejmě nějaký styl, který prostě nějakým stylem obarvuje něco, dávají nějaký vizuál. A dost často v těch komponentách je potřeba řešit jednoduchý scénář následující. Mám nějakou třídu, která mi definuje tu komponentu jako takovou. A na základě toho, jaký do ní já pošlu props, jaký tam pošlu data, tak třeba tu třídu potřebuji nějakým stylem modifikovat, aby se mi třeba tlačítko podle nějaký prop disablovalo, udělal se mi tam jakoby jiný stav, nějaká jiná barva. A vlastně tahle ta props control má v sobě helper, který vám s tím pomůže. Vy si vlastně v každé té props kontrole můžete nadefinovat její nějakou base class name. Ta se defaultně bere se defaultně z názvu té vaší control třídy. To znamená, já tady sice mám teďka ten button pojmenovaný jako control, takže defaultní class by byla control, ale pokud byste to měli pojmenované button, tak to prostě bude button. Já jsem si to tady teďka přetížil, tu metodu getClassName, která vlastně mě v základu definuje tu defaultní classname z té control classy a řekl jsem, že prostě chci, aby tohle to byl button. A zároveň já potom můžu vydefinovat, jaké props se mají chovat jako modifiery té mé classy. A já v tuhle tu chvíli chci říct, že moje prop s názvem title v tomto buttonu se má chovat jako modifier. To znamená tady, kde já to potom renderuju, tak další vlastně proměna, kterou mi ta prop control namapuje do té templatey a mám jí k dispozici, tak je vlastně ten classname formátor pod proměnou classname. A mám tam základní metodu block. Tam je vlastně vygeneruje tu úplně jako defaultní classu, případně i s těmi modifiery na základě těch props, které do té komponenty přišly. Takže třeba tady v tomto případě já mám vlastně nějakou základní classname button, to znamená, že by se mi vygenerovalo samo něco takového, to znamená button, a ve chvíli, kdy já do té button komponenty pošlu title, který je normálně na label, ale ve chvíli, kdy on tam bude a jeho hodnota je tedy definovaná, není to null, tak vlastně ten formátor už mi z toho udělá i toto. Já jsem totiž tady v téhle definici řekl, že prop title, respektive ten její název, což je title, se má používat jako modifier ve chvíli, kdy hodnota té prop je definovaná. Mám tam samozřejmě i další možnosti, jak definovat ty jednotlivé modifiery. Můžu například použít i hodnotu, která je v té prop, ne název té prop. To znamená, chci říct, když v titlu bude napsáno bla bla bla, tak mi vygeneruj klasu button bla bla bla. A já toto udělám úplně jednoduše v tom poli, kde já vlastně vracím ty své modifiery, tak můžu použít z té props control předdefinovanou konstantu use value a ten formátor potom ví, že tady u té prop, tady v dokumentaci to máme jako sumprop, mám použít vlastně hodnotu té prop a nikoliv název té prop. Stejně tak já můžu vydefinovat i nějaké úplně custom modifiery a to se dělá potom pomocí callbacků, takže já vlastně do toho pole umístím nějaké callbacky. Jako argument tomu callbacku mi přijde objekt těch mých valid props, to znamená, já se tam můžu sáhnout například na nějakou entitu, kterou třeba do té komponenty pošlu a podle toho, jestli ta entita má na sobě flag enabled nebo ne, tak mám prostě do té klasy zahrnout tady nějaký custom modifier. Stejně tak můžu
vydefinovat přímo ten modifier tím, že vrátím string z toho mého callbacku. To znamená, já třeba tady mám nějakou pomyslnou prop isValid, a pokud ta isValid prop je true, tak vlastně mě to tady vrátí enabled, pokud ne, tak mi to vrátí disabled. A to třeba potom u takového tlačítka můžu použít tak, že na základě nějakého konkrétního prvku, který vlastně přijde v těch props, tak já mu řeknu, tady mě vykresli prostě tady takovouhle klásu, která v sobě bude mít zahrnutý i ten modifier. A vlastně to formátování potom já můžu ještě uspůsobovat pomocí těchto z těch metod. Ta základní je tedy blok, další je element. Používáme tedy defaultně nějakou zjednodušenou BAM syntaxi, která vytváří ty BAM CSS class names. Tak, asi ještě na závěr jenom řeknu, že samozřejmě tohleto je takový jako úvod do té props kontroly a to, s čím vám může pomoct. Co bych ještě určitě vypíchnul tady vlastně u té props definice, co je dobrá věc, vy vlastně ty props objekty potom můžete do sebe zanořovat. To znamená, já třeba tady, když budu mít, dejme tomu třídu, která se bude jmenovat link props, tak já můžu tady prostě tomu buttonu říct, že ten link nemá být string, ale má to být například expect type a nějaká moje link props klása. A já potom vlastně můžu takhle ty jednotlivé komponenty strukturovat, zanořovat do sebe vlastně ty data, které si mají třeba přeposílat a vůbec nemusím tu definici těch schématů duplikovat, ale mám to vlastně takhle vždycky krásně zapouzdřený v té jedné třídě a můžu ji používat na víc místech. Já myslím, že takhle asi z toho úvodu by to bylo všechno. Ještě jednou fakt sorry za ten live example, nevím vůbec, co jsem si tady během té chvilky ustřelil, že mi tady DI container padá. Nicméně určitě k tomu repozitáři, já teďka, jak jsem řekl, dodělávám dokumentaci a bude tam i mnohem podrobnější example, kde budou fakt popsané ty jednotlivé věci, které se s tou komponentou dají dělat. Zvuk. Jasně, můžeš pak třeba hodit na GitHub opravenou verzi tady toho demíčka. Já jsem myslel na jako demo, jakože bude example přímo jakože součástí té knihovny. Já totiž mám teďka připravenou novou verzi, která ještě není releasenutá, chci ji releasenout po víkendu a součástí toho už bude i ta dokumentace a mnohem lepší example přímo v tom repozitáři té knihovny. Já připomínám, můžete posílat otázky na slitečka do hashtag posobota. A mám tady zatím jednu otázku. Ještě se ti zeptám, jak tě můžou podpořit diváci? Jak mě můžou podpořit diváci? Ale v tuhle chvíli asi, když vyčkají na release té nový verze a prostě tu komponentu rozkoušejí a dají mi vědět, jak se jim s tím pracuje, protože tahle komponenta je zatím taková neúplně probádaná jako tou nete komunitou. My ji teda používáme na spoustě projektů a jako slouží nám hrozně dobře. Takže samozřejmě by mě jako velice zajímal jako náhled ostatních lidí, když by ji začali používat třeba i v nějakých jako větších projektech právě našeho rozsahu, jaký s tím mají prostě zkušenosti oni. Mm-hmm. Takže feedback, a jak ti ho mají poslat? Určitě buď to můžou na GitHubu si najít na mě kontakt vlastně a tady když to můžu, jestli to můžu nějak, já nevím, jestli mám někde publikovat nějaký kontakt na sebe, já ho mám samozřejmě na svém GitHubovém profilu, ale případně samozřejmě lze i skrz náš jako GitHub Vision tam se prokliknout na náš web a klidně posílat jako i něco tam, ale určitě lepší bude, když tak přímo na mě. Já přemýšlím, jestli teďka ti tady můžu nějak jako... No, já jsem myslel jenom, jestli mají poslat třeba e-mail nebo jakým způsobem. To mi asi celkem jedno, jestli mail, nebo jestli se mě rozhodnou kontaktovat prostě přes nějaký messenger, nebo to je úplně jako jedno, fakt. Dobře. Tak pojďme na otázky. Není na validaci props až v render metodě příliš pozdě? Jak reagujete na nevalidní data? Jasně. Samozřejmě ono záleží na typu komponenty, nicméně ve chvíli, kdy ty props validuješ
když se ti ta komponenta renderuje, tak samozřejmě chápu, na co tady naráží ten dotaz, že prostě ti to samozřejmě celý spadne. Nicméně pro nás asi jako tam, kde my tu komponentu používáme, tak pro nás jako je to docela podstatná věc, aby bychom se dozvěděli, že prostě někde třeba v nějakém user účtu, kde renderujeme nějaký tlačítko nebo seznam nějakých itemů ke stažení, nám prostě ta komponenta to schodila právě na základě třeba nějakých špatných dat, které tam přišly, a pro nás to má jako obrovskou hodnotu. Jo? To znamená, ano, je to relativně pozdě, nicméně já se díky tomu dozvím, že tam nějaká chyba je. Není to tak, že vlastně ta komponenta se mi někde renderuje a user dostává nějaký UIčko, který je pro něj prostě nevalidní, irelevantní, a já o tom vůbec nevím. Takhle já se o tom prostě dozvím, protože ta komponenta mi to samozřejmě nahlásí. Nicméně pokud by chtěl někdo vlastně ta data validovat ještě předtím, než vůbec do té komponenty dojdou, tak je to možný. Vlastně já si vydefinuju ten objekt těch svých props a klidně v nějakém modelu si do toho namapuju třeba nějaký databázový data a já si tu validaci můžu zavolat přímo nad tím objektem. Já tady vlastně, když ještě to ukážu, tady jak vlastně dědím tu abstraktní třídu props pro tu definici, tak ona má na sobě metodu process, do které já buď můžu jako nepovinný parametr poslat nějaká konkrétní data, anebo vezme ta data, která já jsem poslal vlastně přes konstruktor, když jsem vytvářel instanci těch props, a můžu si to zvalidovat kdekoliv ještě předtím, než vlastně to dojde do té komponenty. Ta komponenta to dělá už jenom proto, aby vlastně jako došlo k té validaci na 100% v případě, že já to nehodlám dělat někde manuálně ještě předtím, než ji začnu renderovat. Jakým způsobem se tyto komponenty registrují do DI? Pouze přes továrničku? Klasicky přes továrnu. Nicméně samozřejmě, jak jsem říkal, ono jako není, že jo, kdo je zvyklý jako třeba jenom prostě zavolat v presentru, že jako má implementovanou metodu get component something a prostě si tam zavolá new my component, tak to bude fungovat úplně stejně. Nicméně pokud chcete registrovat do DI containeru, tak klasicky prostě faktorku, interface faktory a ten zaregistrovat jako službu do DI containeru.